Obliba nejrůznějších dřevin jako paliva roste. A to nejen kvůli riskantnímu přísunu plynu z Ruska a kolísavým cenám ropy a topných olejů. Topení dřevem je ekologicky čisté, teplovoňavé, posezení u krbu romantické a hlavně cenově dostupné. Kubický metr o váze asi 400 kg přijde na 80 euro, v přepočtu asi 2300 korun. Alespoň člověk není tak závislý na Rusku a na Ukrajině. Dovážíme dřevo z Brandenburska a nemáme žádné problémy s dodávkami. Ekologicky je to čisté a navíc je to krásné a opravdu příjemné teplo. Teploty klesají hluboko pod nulu a nahrávají prodejcům alternativního paliva, které se používá jinak spíše do krbu a pečení v přírodě. Internetové servery prodejců zaznamenávají stonásobný růst přístupů na stránky. Domácnosti dávají přednost výhřevnému buku a dubu, zatímco břízka podle prospektu hoří zářivým plamenem a šíří po místnosti vůni lesa.